Dobrý den, je právě úterý a já si potřebuji na svém profilu do práce na kole zapsat cesty a cvičení od minulého čtvrtka. Jak to udělám? Po přihlášení půjdu na zápis jíst. A jak vidíte, v kalendáři už mám nějaké cesty z dřívejška, takže čtvrteční cestu skopíruji z jedné z minulé, tahle to ale není. A tahle ta, ta je ta správná. No a do práce a z práce jsem měl stejnou cestu na kole, takže kliknu tam i zpět. No a v pátek jsem pracoval z domova a cvičil jsem, takže kliknu na ikonku domácích aktivit a zadám čas, jak dlouho jsem cvičil. Dopoledne to bylo asi 25 minut, večer to bylo o něco déle, to jsem cvičil asi 40 minut. No a v pondělí, v pondělí jsem taky pracoval z domova, ale byli jsme se po práci projet s přítelkyní. Jeli jsme na výlet, na kole, asi 25 km tam, a zpátky to bylo trošku delší. To jsme jeli asi tak 1.30, jestli si pamatuju dobře. No, a dneska, dneska jsem zase cvičil dopoledne, že jsem taky doma a Cvičil jsem asi 24 minut, jsem si to naměřil a docela přesně dneska. No a co budu dělat večer, to ještě nevím, takže to si zapíšu později. To je vše.